Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem je po nějakém čase opět vojenský analytik, ostrý glosátor, pan Martin Koller. A já ho tady vítám. Dobrý večer, pane Kollere. Dobrý večer všem. Otázka je úplně jasná. Co říkáte složení nové vlády, se kterou 11. července předstoupí Andrej Babiš před poslaneckou sněmovnu pro důvěru? Pak se budeme povídat o těch dalších aspektech. Tak co říkáte této vládě, prosím? No, já jsem toho názoru, že to je vláda protinárodní, že to je vláda úplně stejná, jako kdyby sestavila současná takzvaná opozice vedená TOP 09, s tím rozdílem, že TOP 09 pana Kalouska by asi jednala na rovinu, zatímco ANO pana Babiše a komplot Babiš Hamáček s podporou Filipa a v této případě bohužel i Zemana dělá to též, jenom si na špinavou práci nabírá různé pacholky, kteří ji vykonávají. Podle mého názoru je to nejhorší vláda, která tady byla a bude od roku 1990, a jsem z toho velmi skeptický. Celé složení vlády jsem ani nestudoval, protože pokud někdo jmenuje vládu, ve které člověk jako je Metnar, který podepsal v Marrákeši islamizaci, tak to není slušný člověk a není to vlastenec. A samozřejmě, už jsme o tom tady také hovořili, nepodepsal to sám za sebe, pan ministr vnitra, tehdejší současný ministr obrany, ale podepsal to s někým podnět někoho, a protože jsem se ptal poslanců, že se to neprojednávalo Marrákeš ve sněmovně, takže zřejmě to podepsal na doporučení celé vlády tehdejší, anebo jenom jejího předsedu Andreje Babiše. Takže... No, ten za to odpovídá, protože to je, řekněme si to na rovinu, vláda jeho zaměstnanců. Jinak se to nedá nazvat. Přesně tak. Takže on to podepsal v zastoupení Andreje Babiše a to mluví skutečně za vše. Tady není co dodat a pan Babiš se z tohoto hlediska, ať už to okecatává s prominutím, jak chce, projevil jako člověk, který vyloženě podpořil poškození naší země. Nejenom to, že by podepsali Marrákeš, ale 5. července a taky zase nebylo na tom na mainstreamu ani slůvko, my jsme byli první, který jsme to zjistili, protože jsem dostal informaci z italské agentury ANSA Italia, a naštěstí to nebylo jenom v italštině, ale i v angličtině, tak my jsme byli jedním z 18 států, které se na rozdíl od 7 států jsme se nijak proti Dublinu 4 nepostavili, ale souhlasili jsme s ním, a to je úplně zabiják pro naši zemi. A byl tam podle informací taky pan ministr Metnar. Jak říkám, pan Babiš používá na kydání hnoje a házení špíny cizí ruce. A řekl bych, že ministr Metnar je člověk naprosto bezskrupulózní, aspoň teda podle toho, jak jedná, se to jinak nazvat nedá. On se teda k tomu, já jsem nečetl nikdy žádné jeho vyjádření, za to jsem slyšel vyjádření pana Babiše, že on je proti migraci a postavil se na tom summitu a takové věci. Já jsem říkal, jak můžeme věřit člověku? Vzpomeňme si jenom například případ Frašku Novičok. Nejdřív byl proti, že to je nesmysl, že se to mělo vyšetřit, pak dostal za uši, tak byl proto, pak dostal za uši od Zemana, tak zase byl proti. Víte, to je člověk, který, já mu nevěřím ani, když pozdraví dobrý den. Ano, přesně tak. Je to člověk, který hraje velkou komedii. To je jedna věta, vyjadřuje všechno. On hraje velkou komedii v zájmu svých zahraničních pánů a v zájmu samozřejmě své moci a svého zisku. Ano. To se jinak nazvat nedá a používá, zopakuji to, na špinavou práci cizí ruce. V tom se liší v podstatě jediné od opozice, která by vykonávala tu samou politiku, ovšem méně podle a s menší komedii. V
podstatě se dá říci, a teď vycházím z toho vašeho článku, mimochodem zítra bude uveřejněn ten článek i na našich stránkách, tak vážení posluchači, můžete si ho přečíst. Článek pana Martina Kollera je opravdu ostrý. Takže... Jinak by se měl tedy objevit na Parlamentních listech, kam jsem za poslední dva týdny poslal 4 články, a také na Nové republice u Ivana Davida. Vřele doporučuji Novou republiku, protože tam jsou navíc odkazy na řadu dalších informačních serverů, které nepodléhají protinárodní propagandě. Propagandě, přesně tak. Ivan David tady taky už několikrát vystupoval a zase bude. Vrátím se k tomu tématu. On si tam dává do té vlády lidi, kteří jsou přesně vybraní. On je nevybírá náhodně. On přesně ví, proč. Podívejme se na paní Malou. Ale no tak paní Malá, to je velká komedie. Já jsem to v tom článku napsal, můžeme se na to rovnou vrhnout. Podívejte se, tady se rozebírá paní Malá a její studijní výsledky, kdy se přitom vykřikují nejvíc ti, v jejich stranách sedí Benda se svými studijními výsledky a se svojí úžasnou diplomovou prací Ruml, který absolvoval vysokou školu, aniž by měl maturitu, nemluvím o Grossovi, který do té školy ani nechodil a posílal si sekretářku s diplomem do Plzně. Prosím vás, jako naše politická reprezentace je plná polovzdělanců a nevzdělanců, kteří si na něco hrají, a jedna Malá navíc nebo na míně úplně jedno, protože pokud bude mít funkční aparát na ministerstvu, tak vůbec nemusí chodit do práce. To je všechno jenom velká komedie, která má odvést pozornost od Metnara. Druhá věc, ale co se týče paní Malé, ona prohlásila, že se chystá na soudní reformu. Takže tato dáma bude dělat soudní reformu. Já teda jsem zatím nevěděl, ona jak. Dělat nebude. Ona ji určitě dělat nebude, na to zapomeňte, vidíte, že jste nepracoval na ministerstvech. Nepracoval. Ode mě. Tu budou dělat skupiny za prvé ministerských úředníků a za druhé najatých odborníků, aby ta reforma dopadla přesně tak, jak si přeje pan Babiš. Tak já jsem tomu chtěl dojít, aniž bych pracoval na ministerstvu, já opravdu jsem tam nikdy nepracoval, a abych se vám přiznal, tak... Já jsem pracoval na 3 a 4x dohromady, takže myslím, že mám slušný rozhled a na dalších mám svoje známé. Takže skutečně jako ministři většinou, na prosté většině, až na výjimky, žádnou odbornou práci nepředvádějí, protože to většina z nich ani neumí, protože jsou to politické figurky. Ano, oni to ale taky nezapírají, že jsou to političtí představitelé a na to, že mají svůj aparát. Horší na tom je, že každý ten ministr, a vidíme to teď na Babišovi, už v vládě v demisi, jak se vyhazovali panem ministrem zdravotnictví, který je právník, je to mladý člověk, je právník, studuje do 26, jestli měl nějaké zdržení 27, a ve 30 letech, panečku, má tolik zkušeností, že vede ministerstvo zdravotnictví, ale už vyhazoval spoustu lidí. Tam bych člověk čekal spíš doktora. No. Přesně tak, přesně tak. Jo. Ale pan Babiš přece nikdy nepotřeboval odborníky, copak herec Stropnický byl na něco odborník? No, on byl. Nepotřebuje odborníky, ale sluhy a pacholky, kteří za něj budou dělat jakoukoliv špinavou práci bez odmluvy, podepíšou migraci bez odmluvy, pošlou naše vojáky do války bez odmluvy, v podstatě udělají každé svinstvo. Takové lidi potřebuje pan Babiš, kde pak odborníky? Vzpomeňme si na poslance Chalupu. To byl vlastenecký člověk s rozhledem a s praxí v silových ministerstvech, a kde je mu konec? Ano. Pan Babiš se ho samozřejmě zbavil, protože takovéto lidi on nemůže potřebovat, kdy ten člověk měl vlastní názor a něčemu rozuměl. Úplná hrůza. Pryč s ním, je to tak? Posadili ho na nevolitelnou pozici a dneska po něm pes neštěkne. Prostě znelíbil se panu Babišovi, nebyl sluhou, byl myslícím zástupcem svých voličů. To pan Babiš rozhodně nemůže potřebovat. Ale on to nebyl jenom pan Chalupa, podívejme se na pana Soukupa. Pan Soukup se začal zajímat o svinstvo v 21 tisících, které budeme platit migrantům, kteří dostalo u nás zaregistrovanou žádost o politický azyl.
A on to šel tak daleko, že dokonce byl i za šéfovou úřadu práce, která to potvrdila, ty její pracovnice. On to zveřejnil u nás v rádiu a ještě písemně na svém nějakém blogu. No a byl jako poslanec, velice dobrý poslanec, a byl samozřejmě šoupnut také na nevolitelné místo, aby se ho zbavili. To je přece normální praxe, že tihleti lidé... Pana Babiše. No, oni jsou to i v jiných stranách. Podívejme se na sociální demokracii. Proč no, myslíte, že... Sociální demokracie, to je to, co já je vzorový případ toho, co já jsem nazval v svém článku SDK strana držitelů koryt. Ano, to znamená tak. Úzká partajní nomenklatura, která si drží koryta a v podstatě kašle na svoji voličskou základnu i na svoje voliče a pouze před volbami, co možno snaživě lže a podvádí. Sociální demokracie není už dnes ani levicová, ani vlastenecká strana, je to naprosto jednoznačně strana držitelů koryt, stejně jako TOP 09, ale na rozdíl od TOP 09 se chce ještě tvářit, jako že není. Já říkám stále, že pan Kalousek, ať mu všichni nadávají, jak chtějí, aspoň jedná na rovinu, je arrogantní a jednoznačně dává najevo, že na voliče kašle. Jo? Ano, a jde o jeho stranu a jeho vedení a jeho teda nepočetnou stranu vedení a jeho politické a ekonomické přátele. Zatímco pan Hamáček nám tady zprostil, že a tváří se, že je jakýsi bojovník za levici a práva voličů a přitom není o nic lepší než pan Kalousek, akorát je, řekl bych, prolhanější. A navíc já teda jsem pana Kalouska si snažil zjistit, jestli on někde je, v nějakých těch globalizátorských institucích a já jsem to nenašel. Za to pan Hamáček je v Aspen institutu, kde to šéfuje Madeleine Albrightová, pan Bakala a podobní. Takže tady odsud fouká přeci vítr, když pan Hamáček má tři funkce. Jak to ten chlap stihne, pane Kolere? No moment, ještě jste zapomněl na to, že je místo předseda vlády, ano, ministr vím, vnitra a zastupující ministr zahraničí. Ano, říkám, pan tři Hamáček funkce. Už pomalu počtem funkcí dotahuje svého kolegu z Jižní Moravy, který má 29 placených funkcí. Mluvíte o Haškovi samozřejmě. Jistě, samozřejmě. Jenom prostě typický sociální demokrat a reprezentant strany držitelů kory. Co dodat? Podívejte, před 4 roky, no dneska už se může říct před 5 lety, byl pan Hamáček na kandidáce sociální demokracie na prvním místě a byl tam Stanislav Huml, který byl na 8. nebo 12. místě dokonce a ejhle, on ty volby v tom středočeském kraji, ten Stanislav Huml vyhrál před Hamáčkem. Takže lidi už tehdy Hamáčka neto. No a jak to dopadlo? No samozřejmě mu bylo řečeno velice kulantně panu Humlovi, protože on se vyjadřoval popravdě, konkrétně o letu MH17 a o konfliktu v Ukrajině, na Ukrajině, tak se vyjadřoval pravdivě. No a ejhle, oni mu ho dokonce nedali vůbec na tu kandidátku do těch voleb teď v loni, protože co kdyby jim náhodou zase přeskočil všechny a vyhrál. Jo, tak takhle se funguje. No samozřejmě, no, ale to je, říkám, sociální demokracie není ani sociální, ani demokratická, ani vlastenecká. To přesně je dneska tak. SDK, strana držitelů koryt, která se skládá z úzké nomenklatury a je horší, než byli socialisti komunisti před listopadem. Tato strana je to vedení, tedy přesně řečeno, je naprosto morálně rozložené, vydíratelné, evidentně korumpovatelné a nedá se mu jim věřit ani slovo. Tito lidé nikdy pro naši republiku a naše voliče nic neudělali. To jsou docela obyčejní svazáci euromarxistů. Ano, neokoní. Navíc byl jsem, takhle se zeptám, teďka budou letos 4. 5. října volby komunální a do třetiny senátu. Jak vidíte, šance těchto stran, které se zpronevěřily všemu, co hlásali. Sociální demokracie tady byla 135 let, samozřejmě s výjimkou let 48 až 1990. To není pravda. Sociální demokracie se v roce 48 sloučila s KSČ tehdejší, takže sociální demokraté až na výjimky, jako byl můj otec, který dokázal
KSČ nevstoupil, přestože za ním byli čtyřikrát z UVKSČ, s tím, že potřebují odborníka jako on. Jo. Takže jako sociální demokracie samozřejmě přežila v rámci komunistů a řekl bych, že co se týče euromarxismu, tak vlastně se od těch, řekněme, zvrhlých komunistů z západní Evropy vlastně vůbec neliší. Takže sociální demokracie tady byla vždycky, já bych připomenul některé historické momenty sociální demokracie. V roce 1914 věrně podpořila spolu s německými, ne, s německo-rakouskými a tedy i sudecko-rakousko-německými sociálními demokraty válku, agresi proti Srbsku a genocidu srbského národa. V roce 1918 ještě v létě sociální demokracie byla proti vzniku Československé republiky a horovalo pro udržení Rakouska-Uherska. To vím. Ano, a jsme v roce 1918 dále sociální demokracie podporovala sudecké a další pohraniční Němce v jejich zájmu o odtržení okrajových částí Československé republiky, kterou schválili v historických územích spojenci. Sociální demokracie od roku 1919 vyvolávala sociální bouře a snažila se destabilizovat Československou republiku. V roce 1948 se sociální demokracie spojila s KSČ a umožnila tak legální vznik komunistické vlády, včetně tedy zločinu v 50. letech. A od roku 1990 sociální demokracie místo, aby spolupracovala, řekněme, s obnovenou, upravenou KSČM a prosazovala zájmy pracujících a svých logických voličů, tak podporovala KDU ČSL, tím podpořovala sudeťáky, církevní restituce a podobně. A v současné době sociální demokracie nejenže podlézá Berlínu a Bruselu ze všech sil, to znamená islamizaci, válce v Evropě a podobně, ale podlézá největšímu oligarchovi, který si chce přivlastnit celou republiku. Co je to za sociální a vlasteneckou stranu? Je to SDK, banda držitelů koryt. Je to tak, já jsem to myslel tak, že oficiálně od roku 1948, kdy se sloučila sociální demokracie s KSČ, tak tady oficiálně nefigurovala. Takže protože víme o tom, že... Dneska taky oficiálně nefiguruje jako pražská havlérka. No to nefiguruje, ale vzpomeňme jenom, že pozdější dělnický prezident Antonín Zápotocký byl původem sociální demokrat. Ale to byli přece všichni komunisti. Komunisti přece se v roce 1921 odtrhli od sociální demokracie, která poté, co přestala hlásat revoluci leninskou, tak začala plně posluhovat pravicovým vládám, které neváhaly střílet do stávkujících a lidí, kteří po nich žádali jenom práci a možnost přežití. Sociální demokracie za první republiky kolaborovala a naprosto zradila své voliče, proto se od nich odtrhli komunisté. Ano, máte naprosto pravdu, já jsem to tady říkal už jednou z pořadu, co se týče této doby, a i velice vehementně vystupovali na podporu Rakouska a Uherska při vzniku republiky. Teď budeme mít 100. výročí, i když zase 100. výročí. Před 100 lety vzniklo Československo. Jak můžeme my říkat teď, když už Československo není, že jsme vznikli před 100 lety? My jsme se odtrhli. Já bych řekl, že to je historické datum vzniku Československa před 100 lety. Československo sice nemá, ale z hlediska jak Čechů a Slováků je to důležité datum, protože jsme se osvobodili od rakouské okupace. Jak Češi od teda hlavně německé, tak Slováci hlavně od té maďarské, ale v obou případech tedy od rakousko-uherské okupace, německého a maďarského šovinismu a nepřátelství. Takže pro nás je to skutečně historické datum, i když společná republika není, ale dokázali jsme se rozejít kulturně a máme dodnes velmi dobré vztahy. Ano, to máme i my, máme dobré vztahy. Navíc ale je zajímavé, že na rozdíl od České republiky, Slovensko nemá 28. říjen jako státní svátek, naopak má jako státní svátek 1. leden, vznik samostatného Slovenska.
Budíš jim přáno. Budíš jim přáno. Další taková, jo, já jsem se ale původně ptal, myslíte si, že po tom, co teď předvádí sociální demokracie, takže jí ještě někdo vůbec bude někdy volit například v komunálních a senátních nebo třetiny senátních voleb? Já se domnívám, že... No, víte, já vycházím z nepříjemného faktu, že naši voliči s postupující dobou vlády demokracie se dostávají na myšlenkovou úroveň Evropanů. A jeden můj slovenský kamarád to právě nedávno hodnotil v takovém podobném zhlasovém internetovém vysílání slovy. Vezmi paličku, choď na ulicu a poklepej každému kolem, koho jdeš na hlavu, zjistí, že většina z nich bude znít dítě. Já se obávám, že se najdou voliči sociální demokracie, minimálně tedy ze strany jejich členské základny a z příbuzných a rodin teda té vládnoucí nomenklatury, to je první věc. Druhá věc, to jsou to lidé, kteří jsou propojeni na českou, případně německou sociální demokracii z hlediska kšeftu a nemají tedy ze socialismem ani z demokracií vůbec nic společného. A za třetí, to samozřejmě budou lidé, kteří moc nepřemýšlejí a nechají se oblbnout propagandou, která bude samozřejmě bojovat zuby nechty, protože v komunálu jde o obrovské peníze. Ano, to si lidi neuvědomují. Já jsem dokonce zaslechl takový názor od jednoho člověka, který občas vystupuje veřejně, že vidíme na parlamentních volbách, že se nic nezměnilo, že se stejně ti, které jsme nevolili, dostanou ke korytům, takže v podstatě ty volby nic nezmění a kdyby volby něco měly změnit, tak už je dávno zakážou. Ale oni si tyto lidé... No, to je trošku přehnané, právě, to je hloupý názor, to je defetistický názor, já bych ho nazval názorem plných kalhot a prázdných hlav, to znamená skutečně tyto lidi hledat s tou paličkou na ulicích a vždycky ještě prásknout po těch gatích, jestli je nemají plné. Ale ono ještě je jedna skupina z voličů ČSSD a ty budou volit politiky, jako je pan Foldyna, kteří, řekněme, už vlastně ani nejsou sociálními demokraty z hlediska teda SDK, ale jsou to ti slušní sociální demokraté, kteří kdysi za dávných časů měli zájem bojovat také za zájmy svých voličů. Ovšem bohužel pan Foldyna je jeden z toho vedení, pokud tam ještě zůstá a lidí podobných jemu je tam čím dál méně. No a co říkáte na pana Zimolu? Ten se vyprofiloval. Byl to takový rebel a podívejte se, jak se vyprofiloval. Naprosto stejný. Já jsem to říkal přece od začátku, že pan Zimola je podfukář, který dlouhodobě na jihu spolupracoval s TOP 09, takže se mu nedá věřit, že je to jenom komediant, který si jakoby hraje na opozici, aby nestratil svoje voliče úplně, jako třeba plzeňský Bernard, že ten už asi hejtmanem nebude. Nebude, asi ne. Ono, právě já jsem chtěl ještě dodat, že tito lidé si nevidí na špičku vlastního nosu, protože vůbec ale neznají. Ale velmi dobře vidí do své prkenice a na svoje konto. Ne, já mám, ano, tyhle ty, jako je Zimola podobní, ty politici, ano, to oni vědí přesně, kolik za co dostanou a pašalíky a tohleto, ale myslím ti, ty lidi, ty, kteří se jakoby o to zajímají, o tu politiku a chtějí do toho trochu mluvit a jako z té pozice ze zdola, že si vůbec neuvědomují, že v podstatě na obcích, máme jich přes 6 tisíc těch obcí, tam se točí každý rok ohromné miliony, miliardy korun. Ale v komunálu je víc peněz než ve státní správě. Přesně tak. Ještě byl těch několik let členem ČSSD, tak mě to tam známí vysvětlovali. Abych jako to za ně případně i tedy se šel do voleb do komunálu, ale já už jsem jich tehdy začínal mít plné zuby, a takže jsem radši vystoupil a šel jsem tedy do voleb s Úsvitem, protože jaksi se mi nikdo neozval tehdy od pana Okamury. Já tam teď dodělávám čtvrté období a už se mi tam dál nechce, když jsem přemlouván. Takže no to byste teda ale neměl, protože tam zůstanou lidé jako Picek a to bych řekl, že jsou také typičtí reprezentanti tenkrát z vojenského hlediska, i když Picek nikdy nebyl žádný voják, přestože to dotáhl na armádního generála.
a náčelníka generálního štábu, ale to je přesný reprezentant té skupiny, do které můžeme zařadit Hamáčka, Babiše a spol. Ale taky a tím by se neměla uvolňovat dráha, aby mohli řádit ještě víc a lhát ještě víc a podrážet a dělat komedie. Fuj. Však se mě na posledním zasedání před prázdninama ptal, jestli budu kandidovat, protože a ví o tom, že jestli tam má člověka, s který se tam s ním hádá veřejně a je to, přebírá to živě na internetu, takže si to každý může na tom internetu najít. No tak to jsem já, takže... No to je dobře, tak tam vydržte, protože vy jste mluvčí té naší značné části obyvatel, které se ty věčné lži, podvody a komedie nelíbí. No to určitě ne, prosím vás, já jsem byl úplně na mrtvici, představte si, jak se hospodaří. Koupí se barák a za polovinu se prodá. Hospodářství, nebo si když si říkalo turecké hospodářství. Ale to jim křivdíme. Abychom se mohli od Erdogana lecos učit. Přesně tak, přesně tak. Je to opravdu, točí se tam veliké peníze, je to tam odpovědná práce, je to náročná práce na nervy, co si budeme povídat. Já přijedu ze schůze, která trvá od 17:30 taky do 1, do 14:15 v noci. Přijedu domů a do rána nespím, jak jsem vytočený. Ale fakt je ten, že mi to říkají i lidi, že pokud bych tam už nešel, takže tam už nebude nikdo, kdo se s nima bude hádat. A já se s nima dokážu pohádat docela ostře. No, půjde, ale jenom jsem chtěl říct to, že opravdu víte, problém je v tom, že máte rozhled a argumenty, zatímco oni umí akorát lhát a demagogicky žvanit. No, to je právě štve. To je pro ně hrozný, proto třeba taky nenávidí mě, protože nechci se vytahovat, zní to blbě, ale já přicházím tím s argumentem. Ano, fakty, argumenty, a oni nemají, je to tak. Hele, vrátíme se, pane Kolere, zase k té... No, nebudeme tady se příliš chválit, abych nemusel začít větrat. Přesně tak, ano. Chci se zeptat, jak vidíte KSČM, prosím vás. Já jsem říkal... No, to je to tež. To je ještě horší, řekl. V článku uvedl, že KSČM se konečně teda ukázala, že je rovněž SDK, strana držitelů koryt, to znamená Filip plus stranická nomenklatura. Oni se teda radostně vrátili před rok 89, kdy teda v KSČ vládla stranická nomenklatura a ty ostatní blbci chodili na schůze, platili stranické příspěvky, jo, a odkejvávali jim jejich politiku a většina z nich z toho vůbec nic neměla. Tak dneska to vidíme znova v praxi, protože jestliže může člověk, který si říká komunista, podlézat největšímu oligarchovi a socanům, kteří jsou jejich nejhorší nepřátelé v dlouhodobě, no tak to není u mě žádný komunista. To je prostě komediant, který podvádí svoji členskou základnu, který podvádí svoje voliče a který už naprosto ztratil odpovědnost za svoje činy. Protože koho podporuje? Podporuje komplot, já této vládě říkám komplot, Babiš, Hamáček, Albrightová, Bakala, Soros a podobní. Můžeme klidně k tomu přidat Merkelovou, můžeme k tomu přidat Macrona, ano. Můžeme přidat k tomu celé vedení toho eurokoncentráku v Bruselu. To je přeci něco, co se absolutně, zdůrazňuji absolutně, liší od komunistického ideálu, který byl založen za prvé na všelidovém vlastnictví výrobních prostředků a za druhé na sociální spravedlnosti, kde vidíme u Babiše nebo Albrightové nějaké všelidové vlastnictví výrobních prostředků. To oni půjdou za zpěvu internacionály předat svoje majetky státu a toto podporuje Filip, že se nestydí. Já to říkám totéž, protože oni popřeli všechno to, co po celá léta od toho roku 21 za co bojovali a taky to voliči ukázali Marksovi v volbách. Marksovi by se udělali na hlavě dredy a Ransdorf, aby stal z hrobu a Filipovi nafackoval, když to řeknu na rovinu. No a teďka ještě další věc. Přesně jste to popsal, SDK. Oni záměrně likvidovali všechny schopné lidi z vedení KSČ.
Jistě, to aby je neohrožili. To byl Ransdorf, vůbec to úmrtí Ransdorfa bylo velmi podivné. Velmi podivné. Když to řeknu na rovinu, tam byl i jeho zájem o dění na Ukrajině. Skály se zbavili, protože mu akorát nadávali do stalinistů, přitom Skála je čestný komunista, když to řeknu na rovinu, jo. Já jsem měl s komunisty řadu problémů před listopadem i po listopadu, ale vždycky jsem uznával věřící komunisty, kteří mysleli a žili podle těch základních ideí. Jo, a to jako k tomu není co dodat. Ne, to znamená, že jsem byl pro, že ne, že bych byl, ale že jsem si vážil věřících komunistů a rozhodně si nevážím komunistických zbohatlíků, kteří se schovávají za komunistickou ideou, obelhávají vlastní voliče. Je to právě je to tak, to byl člověk, nebo je člověk, Pepa Skála, který on nesměl být do žádné funkce zvolen a bohužel, teď musím říct, za velké pomoci prezidenta Zemana, kterému se Skála nehodil do krámu, a to ano. Proto, že by možná, kdyby byl ve vedení, kdyby vyhrál předsedu KSČM, tak by zřejmě... To tak nepodlézal Babišovi. Přesně tak. A důvěra nemohl vlády. Nemohl by vzniknout komplot Babiš Hamáček. Ano, přesně tak. To znamená, že Hamáček se v podstatě se dostal do pozice toho pacholka na špinavou práci a to s doporučením Zemana, proto já jsem ve svém článku jasně napsal, že prezident Zeman přestává být důvěryhodný, na jedné straně nám vykládá tedy, jak je proti migraci, na druhé straně nemá nejmenších námitek proti Metnarovi a vůbec politice Babišovy vlády, která je podvod na voličích, to, že Babiš někde kváká, že je proti migraci, já chci vidět praktické činy a ne keci kdesi, které jakž tak uklohní, protože se neumí pořádně ani vyjadřovat. Navíc Německo, dneska jsem četl, že Německo a Rakousko obsazují hranice, vznikají tam znova hraniční takové ty stanice. Oni měli pohraniční policii, že jo, to se jmenovalo Bundesgrenzschutz kdysi, já jsem to jako voják ještě u rozvědky viděl jaksi na přehledech, my jsme měli přesně, že jo, jejich sestavy, jejich honosní označení, to jsem znal z paměti. No a co na to řekl Babiš, když se ho ptali? Oni pak podřídili standardní policii. Ano. A teď v rámci té standardní policie jakoby vyčlenili, takže když jsme u řekněme meritu věci, tak my bychom měli opět postavit pohraniční stráž, což já mimochodem navrhuji už 3 roky. Přesně tak. A když se tohleto ptali pana Babiše, tak víte, co řekl? No, my přece nemůžeme zavřít hranice, protože bychom jako Česká republika utrpěla tím velké ekonomické ztráty. Tak mi, pane Kollere, vysvětlete, jak to myslel. Ekonomické ztráty by mohl utrpět? No právě, já tomu taky nerozumím. On to nevysvětlil, jenom tohle to řekl. Aspoň já jsem tak on ani neví, co blábolí. Je to o něm, ono jiný říká, že blábolí. Když si poslechnete, jak mluví, kdy ten člověk nemá ani minimální charisma. Jako podívejte se, jak vystupuje, jak mluví. To je obyčejný kupec od pultu, který zbohatl nějakým způsobem a jeho arogance nezná hranic. To není žádný politik, to není žádná osobnost, no, že by byl český vlastenec, to ani omylem. To ale celá jeho partaj, to jestli je Stropnický, Metnar nebo on vlastenec, no tak nazdar. Já jsem v tom případě eskimák. Tam není, ano, je takový opravdu takový slepenec a dokonce se tam objevují už zevnitř, ano, se tam objevují takové, řekl bych, náznaky štěpení se. A řeknu vám jednu zajímavou, to já jsem se snažil oslovit několik poslanců, ano, aby přišli k sem do Svobodného rádia. Upozornil jsem je, že se budu ptát docela ostře a ani jeden z těch poslanců mi sem do rádia nechce. No nechtějí dopadnout jako chalupa. Přece nemohou říkat pravdu. Oni musí říkat to, co je nařízeno. Ano, mi připomíná stalinské Rusko. No a teďka mi řekněte, prosím vás, já vím, že jsou ty CVVM a já nevím, další tyhle ty STEM a tyhle ty agentury, že to je samozřejmě podplacený všelijak. Mluvíte o zaplacených agenturách které vyrábějí veřejné mínění. Ano, vyrábějí veřejné mínění, aby oblbili lidi, ale
i když se bavím s lidmi tady na venkově, v obchodech, když jdeme nakupovat nebo tak, tak oni pořád tomu Babišovi věří. Andy to udělá. Já ale říkám, to jsme přesně u té paličky a hlav. Dej hlav, ano. Přesně ano, to tak. Jsme bohužel přesně u toho. Oni zaprvé si nechtějí přiznat, že dělají chybu. To je poměrně velký problém, ale to je běžný problém u každého člověka. A za druhé, Babišova, řekněme, propaganda ho neustále líčí téměř jako člověka z lidu, přestože není v celé republice opačnější figury, co se týče lidu, než je Babiš. Oni nám ho snaží se popisovat téměř jako komunistu a nejlepší je, že oni ho tak popisují i jeho takzvaní protivníci, Fiala, Němcová a podobně, tady křičí o jakési komunistické hrozbě. Pro boha, jaký komunista Babiš, jaký komunista Bakala nebo Albrightová. Mně připadá, že jako ti lidé se buď úplně pominuli a zblbli. To nejsou jenom teda tito reprezentanti ODS, který tu stranu táhnou dlouhodobě ke dnu, ale takových je víc a když si přečtete různé komentáře různých redaktorů třeba na Seznamu, je jeden blbější než druhý a stále nám vykládají něco o komunistické hrozbě. Kde vidí, jaké komunisty? Filip se svým SDK, ten má ke komunismu daleko, jak mnozí antikomunisté. Hamáček to o tom ani nemluvě. A Babiš, největší oligarcha. No právě. To je úplně k smíchu. Přesně jako, tak. To je Trump, nebo Sereš, nebo Rothschild, to jsou snad komunisti. Ne, lidi jsou z tohoto hlediska úplně tupí a dojedou na to. Vemte klacek a choďte po ulici. Víte, já to vysvětluju asi tak, na tom seriálu, skvělém seriálu pana Hubače, byl jednou jeden dům, to bylo před obsazením po Mnichovu, jak nechtěl věřit Menšík, povozník, který si koupil auto a nechtěl věřit, že nás zblajzne Hitler, protože by znamenalo to, že nebude moc tím autem jezdit a vydělávat, jo, ty penízky. To se mu stalo, protože nebyl benzín. Nebyl benzín, přesně tak. Pořídil auto na dřevoply, nebo měl smůlu, nebo nakonec musel odevzdat pro potřeby Wehrmacht. Tak. A on tomu nechtěl věřit, protože se mu to nehodilo. A já jsem říkal, tyhle ty lidi, kteří volejí Babiše, tak to je totéž. Oni ho volejí proto. To je slepá a tupá víra. Víra, přesně tak. Slepá to není myšlení, to není mozek, to je slepá a tupá víra vyráběná propagandou. A já jsem říkal po volbách... A celá ta propaganda, já se nemohu zbavit dojmu, že dokonce i ta propaganda těch antibabišových stran je podvod, protože to jsou všechno partaje SDK a že oni jenom nahánějí tou protikomunistickou rétorikou lidí, kteří říkají, za komunistů bylo líp a oni nám zároveň popisují Babiše téměř jako komunistu. Takže oni tyto lidi mu ještě nadhánějí, že je to ano. Domluvená komedie a podraz. Vypadá to tak. Víte, já jsem říkal po volbách hned, že to byla tragédie a že všichni voliči a můžou si to naši posluchači poslechnout z toho, ze záznamu, je to tam, že všichni voliči do roka a do dne budou plakat krvavé slzy. A ejhle, ono to ten netrvalo ani celý rok a den, ale jenom půl roku a máme tady už teď nám socialistickou vládu, přestože většina voličů jasně odmítla ČSSD. Já tvrdím, že to je plivanec do obličeje českým voličům ze strany Babiše, Hamáčka, Filipa a Zemana. Ti všichni urazili české voliče za to, jak volili, plivli jim do obliče a udělali si stranu SDK a poskoků cizích zájmů. Přesně tak a mě pan prezident Zeman naprosto vytočil, když řekl, že je proti předčasným volbám, protože by to byla urážka voličů. Pro boha, urážka voličů je, když se tady do vlády dostanou sociální demokracie, kterou lidi nechtěli. Že jo? Tak jistě, protože by se mohlo stát, že by neuspěli ti, co chtějí podlézat cizím zájmům, podporovat islamizaci, kolonizaci, ničení národa a válku v Evropě. A bohužel pan prezident je známý tím, že je nevděčný a sprostý k lidem, kteří ho podporovali. Já bych připomněl Martina Konvičku, jak se ho ubožácky zřekl
Připomněl bych Šloufa, který mu pomáhal v politické kariéře, financích a což se málo i v rodinném životě. Hmm. A to velmi. Ano, a tady to nechci zatím rozmazávat, ale mám dojem, že to brzy udělám a domnívám se, že i tudy je teda cesta, proč Zeman poskakuje jako cvičená opička. Já jsem právě strašně zvědavý a ptám se na váš názor. Zatím se ten Dublin 4 jenom projednává, zatím se nějak se tam nehlasovalo, protože paní Merkelová a Macron byli perplex, když tam nebyla shoda a bylo tam, říkám, 7 států proti, jasně, 3 se zdrželi, samozřejmě Česká republika ne, Česká republika byla mezi 18 státy, kteří projevili snahu dále o Dublinu 4 jednat, tak samozřejmě, mě by zajímalo a ptám se vás, pane Kollere, myslíte si, že o tom nebude, o Dublinu se nebude hlasovat ve sněmovně, ale musí to podepsat premiér a musí, nebo ministr vnitra, teďka nejsem si jistý, jak si to pan Juncker vymyslí, ale každopádně... No, Hamáček je určitě velmi přizpůsobivý, tak, a je schopen podepsat každé eurosvinstvo pro eurokoncentrák. Ale myslím, že tady se nemusíme obávat, že on by se postavil proti ničení tohoto státu. No, a on ne, on Hamáček ne, ale co Zeman? On to musí kontrasignovat. Já myslím, že Zeman to bude okecávat ze všech sil, anebo se stane to, o čem už se mluví v kuloárech několik měsíců, že ze zdravotních důvodů odstoupí, aby uvolnil místo tomu, kdo to svinstvo podepíše. Mluví se o Topolánkovi. Mluví se o Topolánkovi, ano, já jsem to taky slyšel. A ale zase na druhou stranu, zaplať pánbu za Zemana, protože kdybychom tam měli Topolánka, no tak to už bychom byli... Kdybychom tam měli Topolánka, bylo by to dost podobné. Kdybychom tam měli Drahoše, bylo by to špatné. No, z tohoto hlediska si nemusíme nadávat, že jsme podpořili dočasně spojenectví Zeman-Babiš, protože bylo proti spojenectví Drahoš-Kalousek, což bylo naprosto katastrofální. Ale v současné době Zeman a Babiš jsou na stejné pozici jako Drahoš a Kalousek. Tak oni jsou, já bych neřekl na stejné pozici, já bych řekl, že jsou trošičku jinde. Zeman je přece jenom... efektu jsou úplně stejně, akorát něco jiného říkají, ale pokud někdo tvrdí jako Zeman, že je proti migraci a schválí do vlády ministra, jako je Metnar, který podepsal Marrákeš a který podporuje Dublin a je ochoten prakticky dělat cokoliv, no tak v tom případě na nás hraje komedie jenom žvaní. A ano, nedal tam Pocheho jenom proto, že prý hlasoval, ale on tak hlasoval ten Poche proti naší republice, on hlasoval v tom Europarlamentu, pan Poche hlasoval pro sankce. On to popírá a dokonce to dokazovali, ale i kdyby hlasoval jinak, než teda se říká, tak Poche každopádně hlasoval pro zvýšenou finanční podporu politických neziskovek a už to by ho vyřazovalo. Já si myslím, že v otázce Zeman Poche to není ani tak politická záležitost, opakuji, že v tomto případě by musel jednoznačně odmítnout Metnara, který je horší než Poche, a že to je někde stojí na nějakých osobních stazích a nebo nějakých zájmových stazích, o kterých nevíme. Pane Kollere, ještě mi vysvětlete, nebo nám, posluchačům všem, jednu věc. Když měl být... Já bych ještě dořekl, že ano. Já bych teda také Pocheho neschválil, jo? Protože to je vyloženě negativní figura. Ano, já taky ne. A můj známý z ČSSD ti říkají, že on je tou převodovou pákou mezi Bakalou a Hamáčkem. Ano, ano, já to slyšel taky, protože jo. I já mám mezi sociálními demokraty nějaké známé, takže jsem to slyšel taky. Ale chtěl jsem se zeptat, vysvětlete mi, když chtěl poslanec KSČM Ondráček, byl zvolen demokraticky sněmovnou jako předseda výboru na kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů. Pak se díky panu Horáčkovi, to znamená Vexlák, který se živil hazardem z neštěstí lidí a ten si zaplatil spolu se Sorošem demonstraci proti němu. Takže to byla ohromná demonstrace proti Vondráčkovi, proti Babišovi a Zemanovi. Ale
I když se pan Ondráček dušoval, že on nikoho nemlátil a takové, že chtěl být u policajtů. Což je prokazatelné, mimochodem, Ondráček skutečně se přímo jako nějakého bouchání do lidí nezúčastnil. Ale totéž červený baret pohotovostní pluk byl pan Metnar, jenomže nebyl v Praze, ale v Ostrově. A tady je ticho po pěšině. Jak to, že přesně, pan Horáček přesně. neblbne? Jak to, že média neblbnou? Jak to, no, že jsme to jediný, kdo o tom mluví? Že neblbne ani ta protibabišovská opozice. A tady vidím ten podvod, že nakonec ten Babiš s tím Kalouskem a Fialou a dalšími za našimi zády spolupracuje. Můj otec byl poslanec za první republiky a přesně toto mi popisoval, že politici si nadávali v parlamentu a uráželi se v novinách a večer se šli spolu ožrat a dělili se o to, jak okradou lidi. Takže já se domnívám, že je to celé podvod, protože dneska ty strany SDK a Pražské kavárny jsou jeden spolek a bohužel dnes do tohoto spolku nepatří. Akorát SPD, ať se nám komu líbí nebo nelíbí pan Okamura, je to jediná strana s dlouhodobě vlasteneckým programem. Potom tam nepatří část ODS Václava Klause mladšího a někteří sociální demokrati kolem Foldyny. A tím je hotovo. Všechno ostatní jsou dneska poskoci pražské havlérky a parté SDK. Je to tak, z SPD, ještě dodám k tomu, co jste říkal, že od samého počátku svého vzniku, od svých programových bodů neustoupila ani opíť. Oni prosazují všechno to, co v programu měli a je to strana, která dává nejvíce podnětů k zákonům, opatřením, aby voličům naplnila ten svůj slib. Oni třeba slibovali, že se budou snažit zvýšit důchody a oni dali návrh na zvýšení důchodů. Samozřejmě, co z toho udělá potom Babiš, to je něco jiného, ale oni to tam prosazují. A je to jediná strana, která má národovecké cítění. Pane Kollere, a prosazuje proto referendum. A pro referendum, včetně Evropské unie. Ano. A právě otázka sociálně od otázka referenda je jednoznačná a proto říkám, že SPD, ať se komu líbí, kdo tam nebo ne, tak je to jediná strana s vlasteneckým programem. Je. A to je bohužel fakt a je to hanba tohoto státu, že máme pouze jedinou stranu s vlasteneckým programem. Bohužel a ještě víc bohužel, že její šéf, velice, velice skvělý člověk, znám ho osobně, já si taky, je... Já ne, já ho neznám. Já jsem s ním nikdy ani nemluvil. Já ho znám osobně, jak jsme kamarádi. Můžu vás pobavit, jako včetně posluchačů, ale opakovaně u mě někdo sonduje, jestli náhodou nejdu za SPD do voleb. Nejvíc u mě, nejčastěji u mě takhle sondují známí ze sociální demokracie. Protože se vás bojejí. Že nejsem členem SPD a s panem Okamurou jsem nikdy ani nemluvil, tak jsou z toho chudáci vždycky vyvalení a nechtějí vyvěřit. Ano, protože se bojejí, samozřejmě bojejí se moc, protože oni vědí a zase mám informace z toho, že se bojí komunálních voleb a senátních voleb, protože podívejte se, jak dneska mají sociální demokrati společně samozřejmě tam hlasují se Stanem, to je taky taková strana podvodníků. No, tak to je klon, že jo, TOP 09, ano. Není o čem, TOP 09 se účelově rozděl jako kdysi KDU ČSL na KDU a TOP, teď se dělí TOP a Stan, aby udrželi nějaký ten hlásek navíc, protože je to jakoby jiná strana. A ještě si tady založili... Ještě poslední klon jsou Piráti. Přesně tak, to je taky jejich klon, topky, přesně tak. A řeknu vám vtip, nebo vtip, fakt. Paní bývalá poslankyně za TOP 09, vášnivá propagátorka Karla Schwarzenberga, která po prvním kole prezidentských voleb byla to ona, která jako bývalá barová zpěvačka, začala zpívat hymnu a ukázala celému národu, že to se snímala televize po prvním prezidentském kole voleb, těch prvních,
že Schwarzenberg nejenom nezná melodii, ale nezná ani slova naší státní hymny, ale oslavoval, že se dostal do druhého kola. Takže tato dáma, pane Kollere, za koho asi myslíte, že bude kandidovat do Senátu a do komunálních voleb? To nevím. No za Piráty. Za některou stranu SDK. Za Piráty, který se spojili se Stanem. Samozřejmě, jak jinak. Piráti přesně. Nejsou nic jiného než klon TOP 09. Přesně. Někteří mladí jsou, jenom, jsou tak hloupí, že si myslí, že je to sociální strana, ale budou velmi zklamáni. Ale pokud jsem zaregistroval, dokonce už i mainstream přiznává, že popularita Pirátů klesá, ano. To tam musí klesat teda pořádně, když už to přiznali. Ale to je stejné jako v Německu, tam, že ho smrděli s prominutím v parlamentu jednu sezónu a už tam snad ani nejsou. Já si myslím taky, že to byla strana na jedno použití a oni dělají taky všechno proto. Je uměle vytvořena jenom proto, aby podrážela SPD. SPD, přesně tak, aby sebrala hlasy SPD. No co jste říkal tomu jejich nějakému činovníkovi ve sněmovně, který, myslím poslanci, který vášnivě někde v nějaké, já to teda neviděl, ale posílali mi to lidé v mailech, vášnivě tvrdil, že by prezident Masaryk podporoval svobodný internet. O tom jsme internet. Už mluvili před několika měsíci, to byl Michálek. Michálek, známý, no. Známý reprezentant a ukázka rozhledu a vzdělanosti Pirátů. No přesně tak, oni tak. Ti Piráti historičtí byli v podstatě vesměs nevzdělaní zločinci, že? No, ano, jako dneska podporují narkomafii a krádeže a afrikanizaci, jejich šéfem je muslim sedící v Belgii, no tak co můžete čekat? Přesně tak. Navíc podporují, jsou členy Antify, viděl jsem fotky jejich předsí Bartoše. Ano, teroristické Antify, organizace teroristické. V některých zemích, že jo, oficiálně. Ano, v USA je to na seznamu teroristických Kanadě organizací. Taky. Kanadě taky. Ano. Takže tyhle ty partaje opravdu je to neskutečné, co se tam dostalo za lidi a já jsem si vždycky myslel, že lidé budou volit rozumně, ale přesně, jak to řekl ten... Paličku a na ulici. Na ulici. A klepat. Je to tak. Po hlavě a po gatích. Je to tak, protože většinou, opravdu... Většinou, kde nahoře to zní dutě, tak dole to zní plně. Tak ještě jednu taková věc. Podívejte se, jak všechny tyto národovecké strany v Evropské unii, jak dehonestují. Teď se rozjela ohromná kampaň proti SPD. Ona se rozjela už před časem, ale teďka to... Ale hlavně SPD už není skoro ani slyšet. Oni už je nikde ani nepouštějí, aby nemohli mluvit. Raději, protože jestliže si vemete... Samozřejmě, to je to poklepání paličkou dole. No. Jo, bere je jediný, kdo je bere, tak je snad pan Soukup na Barrandově. No jistě, no, já se na televizi nedívám už 2 roky, takže nejsem schopen jak si to okomentovat. Občas akorát se dívám na komentáře pana Žantovského, který popisuje českou televizi, no tak a to mi úplně stačí, já s ním mám osobní zkušenost, že mám tam dlouhodobě zákaz vstupu, takže proč? A jak, on to krásně definoval jeden můj kamarád, který je špičkový expert přes robotiku jedné americké firmy, ten už se nedívá na televizi 8 let a v podstatě to popsal velmi jednoduše, takže to není moje myšlenka, ale myšlenka mého kamaráda, kterého nebudu jmenovat, který říkal, no pro boha, proč bych měl trávit čas sledováním propagandy, seriálů pro blbce a reklamy pro blbce. Já se tam, abych se vám přiznal, na televizi taky moc nekoukám, protože za prvé skoro každý večer vysílám, takže se na ní nekoukám a druhá věc, ono se na ní ani koukat nedá, protože když by se... Zvláště na ČT bych na ČT, ano. A zvláště v nedělních obědech, já se říkám, to ty lidé chtějí si zhnusit v oběd, že si pouštějí to ČT. To dostanete větry a pálení žáhy, kdybyste se koukal na při obědě na ČT. Přesně tak, je to něco hrozného. Ještě mě zajímal váš názor jeden na to. Teďka se teď probíhá velké vojenské cvičení v Polsku. Mám takový dojem.
Četl jsem někde něco takového a v tom Pobaltí se tam dělá ten a přitom, když udělali Rusové na svém vlastním území si cvičení, tak se mohli ty američtí jestřáby zbláznit, jak řvali, jak jsou agresivní. Tak samozřejmě, no, kdo si nenechá od nich rozkazovat, tak za prvé porušuje lidská práva, za druhé je agresivní, že jo? K tomu není co dodat, oni už o ničem jiným blábolit neumí, chudáci. Tady je spíš otázka, jak se Trump nakonec postaví k otázce Krymu, protože jestliže nakonec uzná právo národů na sebeurčení, a to znamená, že občané Krymu měli právo odejít od Ukrajiny, která je šikanovala, tak to bude velmi zajímavé z hlediska pitomců z Evropské unie, jak se na to budou tvářit. To bude opravdu zajímavé, na to se těším extrémně. Ale jo. On řekl, že na tom setkání Trump-Putin se Krym projednávat nebude. No, tak nebude se projednávat možná oficiálně, ale určitě se projednávat bude neoficiálně. Já bych to nějak moc neřešil, uvidíme, jaké budou dlouhodobé výsledky. To je první věc, on Trump na tom není dobře, americká politika je všelijaká, americká ekonomika je ještě horší. No a když se podíváme na to, že poklesl rating Deutsche Bank, což je jasný znak, že Němci nemají peníze, mají ekonomické problémy, a to je vedoucí tedy jaksi koloniální mocnost v Evropě, tak to znamená pomalý nástup očekávané krize. A pak teprve bude veselo. Ano, máme informace od ekonomů. Zítra by tady by měl být Martin Kunštek a mimo jiné se budeme bavit právě i o té očekávané ekonomické krizi, je ekonomy. Takže... No a to právě pomůže panu Babišovi, aby mohl říct, že nemá peníze na ty důchody, které slibuje. To se a na taky ty může platu. To se to taky si může s tím si můžete být na 100% jistí, aby konečně ti, co jim poklepáváme tou paličkou na ulici na hlavě, pochopili, jak jsou blbí, že ho volí. Já jsem jenom zvědavý, jak dopadnou kandidáti ANO v komunálních volbách. Velice zvědavý, jestli z lidé... Ale tak oni budou mít podporu Zemana, Babišovu propagandistickou mašinerii, oni zase tak špatně nedopadnou. Jako nebuďme idealisté, že lidé dostanou rychle rozum. Podle nás, mého názoru, lidé dostanou rozum pomálu, pokud to vůbec někteří dostanou, pokud to vůbec tedy někteří měli, a velmi neradi přiznávají chybu a hloupost. Jo? To je velký problém. Ani blbec o sobě rád neřekne, že tady bych nebyl přehnaný optimista, ale dá se předpokládat, že přeci jenom některý lidé z národa úplně tupí nejsou a hlasy reprezentantům ANO, nechci vzpomínat na paní primátorku, že jo, pražskou a podobná individua, že takovýmto lidem opravdu ty hlasy nedají. No ono, to je to vidět i ve Českém kraji, že tam je zapletená paní, no ona prej ne, ale tam se teď policie vyšetřuje, jsou tam takové nějaké podivné vazby, tam se dělali za 650 milionů cateringy a takovéhle věci pro nemocnice. Je to velice zajímavé, šetří to policie, necháme se překvapit, jak to vypadá, paní Jermanová. A kdože je ministr vnitra? No pan Metnár, to je kolega paní Jermanové. Ale kde pán Hamáček? Pardon, ten už není Hamáček, ano, ano. No. No tak vidíte, no tak co si myslíte, že se vyšetří nic? Stejně jako s OKD se nevyšetří nic. Jo, protože OKD se právě strany taky. Strany STK se přece vzájemně podporují, no to jsme u toho OKD, že jo, Bakala, Hamáček, ano, vyšetřování přes... OKD, kde jste kdy viděli spravedlnost v rámci evropské demokracie a stran držitelů koryt, no nenechte se vysmát. Přesně tak. Vyšetřování skončilo, zapomeňte. Pane... Ani to ne. Vyšetřování je velká komedia, neotravujte. No, nebo takže ano, ale... Nebo vás necháme zavřít. Ano, zavírají nevinné lidi. Tady se zavírají lidi za to, že namaluje na plakáty ty kadla. No, přesně tak. To je samozřejmě. Pane Kolere, dáme si teď 4 hodinky přestávku a za 4 hodinky dáme prostor, vážení posluchači, vám. Můžete volat nebo psát SMSky na telefon 731 720 756 a my si panem Kolerem půjdeme trochu něčeho napít a trochu si odpočinout. Takže
Ve čtvrt na 9 se, pane Kolere, zase ozvu. Zůstaňte na příjmu, prosím. Ano. Je po přestávce. Já volám pana Martina Kolera. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jenom dobrý večer. Pane Kolere, než večer dáme lidem, posluchačům prostor, tak bychom se měli ještě zmínit o tom, co jsme se bavili posledně. A to jste chystal výstavu v Paříži, chystal se do Paříže. A slíbili jsme... No, já bych to neřešil, to je v podstatě moje soukromá záležitost. Já bych ale přece jenom si bych rád, kdybyste aspoň řekl vaše zkušenosti z Paříže, takhle. Já nemám žádné, protože my jsme tam přijeli, ubytovali jsme se v podstatě za okrajem Paříže a přejížděli jsme jenom na výstavu Eurosatory pracovně a odtud zpátky na ubytování. Takže já jsem v Paříži letos už vůbec nebyl, protože už před 2 roky, když jsem byl na minulé Eurosatory, tak jsem došel k názoru, že centra Paříže už nepojedu, protože je čím dál špinavější, čím dál, abych tak řekl, zaostalejší, čím dál, řekl bych, rasově barevnější a člověk se tam pomalu cítí jak mezi nepřáteli. Tak to mě úplně stačí. Takže já teď vemu SMSky. První SMSka tady. Dobrý večer, pánové. Považuji pana Babiše za predátora, lháře a sraba. Co všechno se, pane Kolere, musí stát, aby občané voliči prohlédli? A jak rychle se to stane? Zkuste si, prosím, zavěštit. Děkuji za odpověď. Denisa se ptá. No, když jsem v předlistopadovém období, přesně řečeno v přelomovém období, studoval postgraduál, tak nás tam učila jedna paní, která dlouhodobě působila v Detroitu a učila nás tam, jak se dá vládnout s pomocí výpočetní techniky. A ta nám vysvětlovala to, s čím se později, o řadu let později, chlubil pan Zeman jako s výtvorem své vlastní geniality, a to tím, že 85% národa jsou blbci, které je třeba řídit. A já se obávám, když vidím jaksi myšlení našich lidí, že ta paní nebyla daleko od pravdy. A blbost to je opravdu, teda řekl bych, mimořádně silný faktor z hlediska schopnosti, řekl bych, efektivně reagovat na lidi, jako je pan Babiš, který je navíc podporovaný všemožně profesionální mediální propagandou. Dokonce i takovou, která se tváří jako nepřátelská. Já bych jenom dodal, že pan Zeman citoval asi 15 let starou práci pana psychologa Hešla. On to tam potom říkal, když mu to vyčítali, tak on říkal, že citoval jenom práci pana psychologa doktora Hešla. Ale že ho cituje, to neuvedl. To uved až později. V tom prvodním to neuved. Ano, máte pravdu, to neuved. No to tak. Já jsem taky mohl dneska říkat, že jsem si tu paličku po hlavě a po gatích vymyslel. Ale vy, jak známo, tak říkáte pravdu. A snažím se. To si politici asi nesmějí dovolit, i když nevím proč. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Večer, Irena, dobrý večer, pane Kapal a pane Koller. Moc vám děkuji za pravdivá slova. Tisícnásobně krát pravdu o vládě. Tato vláda fakt žene národ do hrobu, i naše děti. Je po českém národu státu, amen, říkám. Jsou hrobaři České republiky i národ náš. A to ANO, ČSD, KSČM, ODS, TOPka, KDU, Zelení, Piráti, STAN, neziskovka, sluníčkáři. A národ český je sám sobě vrahem. Kladivko tu ťukat mi na hlavu nemusíte, protože já to jsem rozeznala už dávno, že tohle je strašné a katastrofa. Vlastní lidé se ženou do hrobu díky tomu, že naletěli téhle vládě. Jediný jeden, jak jste řekl, je SPD pro mír našeho národa. A to bych všecko řekla. Moc vám zdravím a moc vám děkuju za pravdivá slova. Je to tak, jak to říkáte, pane Kapal, pane Kolere. Opravdu záhuba od našeho národa, český stát jde do hrobu. A já, Irena, ano? Ano. Dobrý večer. Děkujem.
Nashledanou, pane Kolere. Slyšíme se, pane Kolere? Já vás stále slyším dobře, já vás... to tam písklo. No to, jak se paní odpojovala, víte. Takže, slyšel jste, co říkala paní Irena? No, pochválila nás, že říkáme pravdu, no to jsme udělali pěknou blbost, protože pravda u nás obvykle nevítězí, ale naopak je trestána. Vzpomeňme na Ježíše Krista nebo Jana Husa. Přesně, tak chtěl jsem říct, byl tady jeden, který chodil a říkal pravdu a skončil na hranici. A druhý na kříži. A další, že? Ano. Tady mám SMS-ku. Dobrý, Ježíš, to je dlouhý. Dobrý podvečer do studia. A o panu Kolerovi. Chtěl bych se zeptat pana Kolera, zda si myslí, že přijde den, kdy lidi tak jako krysa, když je zahnaná do kouta, tak skočí do obličeje tomu člověku, který ji tam zahnal. Tak zda lidé vezmou cokoliv do ruky a půjdou a dají o sobě vědět. Naší vládě, která je z 95% prohnilá a schnilá, a chtěl bych se zastat pana Vladimíra Kapala. Pane Kolere, prosím, nechte Vladimíra trošku víc domluvit, protože to může malinko vyznít. Má pravdu. Jako já když, se omlouvám. Dle mého názoru, vážím si vás, vážím si i Vladimíra Kapala. Určitě jste ode mě daleko více erudovaný. Já jsem jenom obyčejný kamionák Václav z Anglie. Tímto vás zdravím a děkuji vám za pořady. Všechny vás mám rád a vás rád poslouchám. A líbí zdravím se mi... Anglii. Mám rád Angličany, byl jsem tam mnohokrát. Říkáte věci otevřeně a rázně. Takže to byl kamionák Václav. My máme to štěstí, že jsme se s kamionákem Václavem osobně poznali. Je to skvělý člověk. Takže děkujeme. Tak to nebyl žádný dotaz, jenom připomínka. Takže vezmeme další. Dobrý večer. Já bych tomu řekl jedno, on se ptal, jestli a tak dále. Jo, počkejte, já se na to podívám, ono to bylo tak strašně dlouhý, tak já se na to podívám. Ještě. Jo, ano, máte pravdu. Jestli si myslíte, kdy přijde doba, kdy lidé vezmou cokoliv do ruky a dají o sobě vědět. No takhle, to jsme viděli v roce 1917 v Rusku, kdy se ten národ naštval a skončilo to zastřelením cara a revolucí. A viděli jsme to v roce 1918, kdy jak v českých zemích, tak na Slovensku se nakonec ta opozice proti Habsburská naštvala a vyhlásila samostatnost a republiku. A viděli jsme to i mnohdy jindy při různých povstáních. A nepomůže ani to, že se snaží nás euromarxisti a jejich poskoci odzbrojit. Já jsem toho názoru, že tady budou dva faktory, a to za prvé stále se horšící podmínky životní a za druhé z hlediska těch, kteří jsou ochotni pro ten stát a národ něco udělat, bude třeba skutečně začít s drobnou prací a nad tím, čemu já říkám národně osvobozenecký boj, a ten začíná tím, co mi říkal kamarád Kobza z SPD, to znamená skutečně mluvit s lidmi, jak ti potulní kazatelé, překonat tímto embargo médií a pracovat mezi lidmi, a to je začátek toho národně osvobozeneckého boje. Tak to začínalo i v tom 19. století, tak to bylo za první světové války, za druhé světové války. A tak by to mělo být znova, skutečně jsme ohroženi a je třeba realizovat národně osvobozenecký boj, ať už je to teda pomocí té poslední celé vlastenecké parlamentní strany a řekněme nějakých těch lidí z těch ostatních, kteří nestratili čest. No a potom je třeba udělat jednu zásadní věc, vytvořit ligu vlasteneckých stran, jako to udělali v Itálii. Ale to bude možné jedině v případě, že se zbavíme různých vůdců pidistraniček, kteří pro svoje osobní ego nebo proto, že je platí biska za rozvracení, neumožňují vytvoření takovéto politické ligy. Je to na jejich voličích, kteří by je měli vyhnat, ať už jsou takový nebo makový, ať už tedy chodí na bisku nebo ať už jezdí do Bruselu, tyto lidi poslat k čertu a začít skutečně pomalu pracovat. Nebude to za den, nebude to ani za rok,
ale záchrana státu a národa za to stojí. Máme tady 100 let státu a dostali jsme od pánů Babiše, Hamáčka, Filipa a Zemana plivanec a urážku. A to bychom neměli zapomínat, ale měli bychom pracovat na tom, aby nakonec oni dostali ten plivanec zpátky od nás. Já bych jenom dodal k tomu, co samozřejmě podepisuju všechno, co říkáte, pane Kollere, a jenom bych dodal, že oni ti vůdcové těch pěti stran neustále volají pospojování a přitom se jim nejedná o nic jiného. Všichni chtějí být já ten jeden Führer. Ano, přesně tak. A když se podíváte, tak je to buď nějaký retardovaný šašek, který si na něco hraje, který není schopen srovnat svoje ego, nebo někde jezdí do Bruselu udávat, nebo chodí si pro výplatu na bisku za rozvracení, anebo má dokonce někde potomka s nějakým Arabem. Jo. To je jako to, když vidíte tyhle typy, tak si říkáte, tak samozřejmě nemůže tady nikdy vzniknout jednotná, řekněme, formace. Já z tohoto hlediska vidím velmi dobře třeba kolegu Kratochvíla, jo. Ano. Když říkám tedy kolegu, on je bývalý důstojník a protiletadlovec, to je člověk jednoznačně slušný, solidní, neskorumpovaný, neskompromitovaný. To je člověk, který by to mohl organizovat, řekněme, takovéto spojení, ale také by se díky tomu, že je vlastně na té špičkové pozici, měl nakonec té politické funkci vyhnout a měli by do té politiky jít lidé, za kterými se skutečně netáhnou ty rozbroje, ten Brusel, ty bisky a to pohrdání vlastním národem. Víte, mám tady ještě dvě poznámky. Za prvé, abych to dokončil, oni ti lidé to spojování si představili tak, že se po zádech Tomia Okamury dostanou ke korytům a když se jim to nepodařilo, tak na něj nadávají, ale neustále hovoří o spojování. A druhá věc, Tomio Okamura se nemusí s někým spojovat, ten má parlamentní stranu, která je perspektivní. Přesně tady je tak. Třeba spíš o to, aby ty ostatní pidi straničky vyloučili negativní figury ze svého vedení a udělali něco, aby to fungovalo a aby vytvořili skutečně nějakou ligu, jako je Liga Severu, tak řekněme ligu křesťanských Evropanů, nebo jak bych to nazval, to je úplně jedno nakonec, co si vymyslí. A tato liga, aby se postavila proti stranám SDK a sluhům cizích zájmů. Jenomže to je právě ono, že tyhle ty strany, které by se nazývají rádoby vlasteneckými, tak oni... No já jsem, můžu vám skočit ještě do řeči, já vím, že pan posluchač, ten by mě radši praštil tou paličkou, ale nedávno organizovali nějakou demonstraci v Praze, myslím, že to vedla Vítová zrovna, to je typický příklad toho, jak někdo kašle na vlastní národ, chce ho poučovat o vlastenectví, ale tam nějakého naprosto neznámého klučíka jmenovali největším vlastencem a to jsem zaslzel. Jako když to řeknu na rovinu, pro mě je vlastenec Konvička, Hampl nebo podobný, jo. Když to řeknu na rovinu, ano. Nebo někteří lidé z SPD, to jsou osvědčení vlastenci, ale prostě tam se sešla parta slepic s prominutím a bez urážky, které tam jmenovali největším vlastencem nějakého kluka, kterého nikdo nezná. No takhle si to opravdu nepředstavuju a takhle to zaručeně fungovat je. Vůbec bych se nedivil, kdyby tuhle šaškovskou demonstraci zaplatil pan Soros nebo eurokoncentráka nebo dokonce biska. Ono tam taky nebylo vůbec mnoho lidí. Já jsem na to koukal, že se to natáčelo a bylo tam opravdu, když nepočítám ty pořadatele, tak tam bylo 50-60 lidí a to bylo všechno, protože ti lidé na největší takové... vlastenci. Ano, největší vlastenci. A dokonce tam přišli, a to si poslechněte, pane Kollere, dokonce tam přišli na tu demonstraci členové SPD. A když přicházeli, a to mám od jednoho svého známého, velmi dobrého známého, činovníka na Kladensku z SPD, který tam přicházel a zrovna slyšel jednoho z těch takových těch táborových řečníků, který toho moc chytrosti nepobral. Pořadatelů demonstrací, placený. On tam často hovoří a vyhlasuje se za vůdce a on tam nadával na SPD,
Takže se otočili ti lidi z toho SPD a odešli, protože říkali, přece nebudeme na demonstraci, kde se na nás nadává. Já ten jeho mail mám tady schovaný. Takže takhle to chodí. A ti lidé nejvíc zvou o spojování. Ne, přesně jste to popsal. Musí tady být někdo, kdo bude, dokáže potlačit své ego. Já to říkám takhle, pane Kolere. Ve volbách kandidovalo v těch parlamentních strašně moc pídí stran. Když jsem spočítal všechny hlasy těchto pídí stran, bylo to celých 6,7%. Kdyby chtěli se spojovat tyto pídí strany a nešlo jim jenom o vlastní zviditelnění a o vlastní ego a o snahu získat aspoň 1,5%, aby dostali státní příspěvek. Přesně, tak, ano, přesně. A to je třeba zdůraznit a zopakovat, že jim ani nejde o tu vlast, ale o to, aby stát platil za nic nedělání, přesně jak tak. Nějakou neziskou. A kdyby ty své hlasy dali SPD, tak SPD by bylo druhou nejsilnější stranou v parlamentu a už by měli daleko silnější pozici k vyjednávání než teď. Takže to bylo... No jo, jenom, že to by se nesměli válet a určitě by jim přestali platit jejich šéfové z Bisky a z Bruselu. To ne? Je možné, nejde. Ano. Takže tady další SMSka. Dobrý večer, pánové, skvělý pořad. Neměla by se sociální demokracie při sestavování vlády řídit bohumínským usnesením? Děkuji, Jarda. No ale oni se jim přece dlouhodobě řídili, ale teď se nějak tváří, jako by ne. Zvoj, že na to zapomněli, že jo? No oni bojovali přece zuřivě dlouhodobě proti komunistům a přitom koukali ze zadku KDU ČSL. Ano a teďko najednou jim je podpora komunistů dobrá, smutné, že i komunisté se takhle zubožáčtili a zesměšnili a podporují navíc ještě tu úplně nejhorší možnou variantu, která vznikla v ČSSD. To snad i kdyby tam byl Sobotka, jak je to lepší. Jako už nám chybí jenom Dienstbier, aby se stal ministrem a Prouza. Nebo paní ombudsmanka. No, fuj. Další SMSka. Dobrý den, Zeman přece navrhl Babišovi Okamuru a Babiš pak dostal sprdunk od Merklice a tím to zhaslo. Lidi volili tak, jak volili a Zeman má tudíž omezený prostor, píše Jiří. To není pravda, Zeman může udělat, co chce, ukázal to tím, že odmítl Pocheho a nemenoval ho. Tak. Jo, to je to, jako není zdaleka tak jednoduché, jak si někdo myslí, že se nechá sprdnout Babiš od Merklové. A jestliže je to takový politik, tak nemá co být českým premiérem. Ať se jde starat někde o Scotta Braff ve svých stacích a nechá politiku jiným, protože byl zvolen na to, aby bránil český národ a plnil slova, jaksi poslanecké přísahy, protože on je vlastně za prvé poslanec, pokud se nemýlím, za druhé je tedy ministerská přísaha a dokonce i přísaha premiéra, dá se to všechno najít na internetu. A tam není nic o tom, že se má lézt do zadnice nějaké bývalé komunistce Merklové. Máme tady telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, posluchač Pavel České Výhovice. Poslouchal jsem nedávno paní Lipovskou, myslím, že se tak jmenuje Hana Lipovská, ekonomka, která přirovnávala ten koncept eura k takovému pacientovi, který je na hadičkách, oni všichni ví, že má dostat infarkt, ale udržuje se vlastně při životě jenom díky tomu, že proběhnou volby tu ve Francii, tu v Itálii, tu v Německu a teďkon jakoby všude už nějak ty volby proběhly. Já se ptám pana Kolera, jestli očekává, nebo kdy očekává krach toho eura, protože se zmiňoval v první hodině, myslím, o Deutsche Bank, že se zmiňoval, že to bylo, že jsou tam teď nějaký problémy, takže... No, Deutsche Bank byl snížen rating, což je teda velký problém. Protože to znamená vlastně problém německých financí, německé ekonomiky a to je a ta tvoří základ celého jaksi systému eura. Takže ta logika, že Merková teď vyskakuje a přeje si, aby jsme platili víc do toho evropského společního balíku, tak to má tu logiku. No ano, protože nemají peníze v Deutsche Bank. Mm-hmm, jo.
Tak jo, dobře, děkuju moc krát. Ono je to vidět i v Německu, kdo často cestuje po Německu, tak říká ano, přestávají být natřené obrubníky od dálnice, je to tam zarostlé trávou. No jo, protože se musí živit miliony migrantů, musí se zbrojit proti Rusku, musí se dělat jaksi protiruské embargo, musí se poskakovat, podporovat kdejaké ekologické nesmysly a zlodějiny, no tak pak ten výsledek se musí dostavit. Navíc euro, jak známo, je ideologická měna, kterou nelze devalvovat, a tudíž veškeré nárazy jsou přenášeny, a to zvláště na menší státy. Vidíme, jak dopadlo Řecko. A Itálie má největší fiskální dluh z Evropské unie. No jistě, protože všechny státy vlastně živí Německo, ano, a Francii. Ano, je to tak. Tady zajímavá SMS-ka od Franty Kabrny. Zdravím pana Kollera i vás, pane Kapole. Na parlamentních listech dnes napsali: Hamáček v úterních 20 minutách radiožurnálu prohlásil, že Poche je i nadále kandidátem sociální demokracie na ministra zahraničí. Tak co si o tom máme myslet, pane Kollere? Nic, to je ukázka toho, jaká je situace. Politika je nekoncepční a oni se ze všech sil snaží prosadit reprezentanta politiky Albrightové, Soroše a dalších, aby se dostal do výkonu, do pozice člověka, který má v rukách výkonnou státní moc. Oni potřebují prostě ministra zahraničí, který podepíše kdejakou všivárnu, který podepíše válku s Ruskem, který podepíše, že sem budeme přijímat afroislámské migranty a podobně. To je přesně to, co oni potřebují. Je to tak, a tady máme k tomu i SMS-ku. Pane Kollere, dobrý večer. Když naše vrchnost nemíní odejít z Evropské unie, šlo by to vykopnout Německo s Francií a byl by klid. A za druhé, tato vláda je proto tak blbá, protože to je jen zpráva České republiky schválená Merkelovou. Ano, domnívá to je hezky Ivana. Řečeno. Blahopřeju. Takže paní, paní Ivanko, to stalo se vám uznání. Vemu další. Akorát paní posluchačka zapomněla na Aspen Institut Albrightovo a Soroše. Ano, samozřejmě. Protože podle těch skáče i Merklová. A podle nich skáče i Merklová, ano. Pane Kollere, když naše vrchnost nemíní, jo, to je ta, to už jsem četl, druhou. Dobrý večer, pánové, dotaz pro vás oba. Oba věříte, že je nějaká šance se dostat z tohohle marazmu ven, ať už z domácího nebo EU šíleného? Vzhledem k tomu, že nám likvidují naše děti, děti proti rodičům, mladé proti starým a tak dále. Jana z Pardubic zeptá na názor. Tady je totiž otázka, jestli ona se splní očekávání těch, co ty všivárny organizují. Ono zvláště, když se podíváme na americkou politiku, tam byla vždycky všemožná očekávání, co dosáhnou, a nakonec se to zvrtlo. On člověk je přece jenom tvor nevyzpytatelný a nedá se předělat úplně na robota. A dneska už zjišťujeme, že i část mladé generace začíná mít z toho eurokoncentráku té blbosti a těch nalejváren plné zuby. To jsme nakonec viděli za bývalého režimu, nakonec už většina lidí nebrala tu komunistickou propagandu moc vážně. A já se obávám, že ten totální nihilismus a rozvrat té mládeže může dokonce vést k tomu, že ne, že se z nich stanou roboti, ale že se z nich stane nakonec ta zuřivá bojová síla, které všechny tyhle organizátory pověsí na namaštěných smyčkách na veřejnost. Tak, protože to bylo na oba, tak šance tady je vždycky, paní Jano. Ale museli by ti lidé přestat dunět hlavami, tak jak to říká pan Kollér, když se na ně poklepe, a museli by uvažovat selským, zdravým, staletým rozumem. A neměli by věřit cílům. Takže a nevolit takhle a volit správně. Já osobně se domnívám, že s tím, jak sem budou přicházet, čím dál tím více, a oni sem přichází, máme na to důkazy i video, jak sem chodí ti migranti, aniž by se to někde říkalo, tak lze očekávat, že i tady se stane velký průser.
A jakmile se tady stane velký průser, tak to lidi zvedne. Vzpomeňte si na 17. listopad 89. Lidé byli potom v klídku. Ale jakmile se dozvěděli, že tam byl ubit student Šmíd alias Růžička, který on byl Šmíd, ale zapsán byl jako Růžička, přitom to byl Esteban Živčák, tak teprve potom druhý den přivedl na ty demonstrace Petr Müller ty pražské kováky, jak tomu říkal, jo, ty dělníky z ČKD. A teprve tehdy to dostalo grády. Až když se dozvěděli ti lidé, že tam byl jeden mrtvý, i když to byl podvod. A teď si představte, že by se tady stala nějaká tragédie, jako se stala v Německu nebo v Nice a zemřelo by tady přitom, já nevím, 20-30 lidí. Potom, po takovéto tragédii, by se ti lidé teprve zvedli. Aspoň v to věřím. Tak to je. No, jen aby to skončilo tak, že Babiš vykopne neschopného Hamáčka a Metnara, označí je za viníky a blbce a on bude zase ta hvězda, která bojuje za naši republiku, jak se teďko přetvařoval na tu migračním summitu, kde ze Sorošova nařízení zachránili Merkelovo a udělali ze sebe bojovníky proti migraci, přestože vůbec nic reálného neudělali. To je přesně ono. Pokud... Zase je to o těch dutých hlavách. Přesně tak. Pokud ti lidé ty duté hlavy mít nebudou, pak by se nenechali oblbnout. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kolere. Dobrý večer, pane Kapale. Rád bych se zeptal na váš názor na generála Andora Šándora. Dostává poměrně dost prostoru v Českém rozhlase. S mnoha jeho názory bych se i stotožnil. Mluví věcně a docela rozumně s výjimkou jeho prozápadního pohledu na Rusko a podobně. Měl jsem ještě druhý dotaz, ale teď jsem úspěšně zapomněl. To nevadí, nám... podívejte, Andor Šándor je primárně napojený na ČSSD, kde jeho švagr je velkým funkcionářem v rámci pražského magistrátu, myslím, že nějaké bezpečnosti nebo tam. Takže to je do značné míry jejich člověk. Je to člověk, který dělal necelý rok šéfa rozvědky a předtím dělal nějakého šéfa oddělení od poslechů ambasád nebo něco takového, což nebylo nijak náročné. Jeho názory jsou takové, že se snaží proplout a udržet si finanční zdroje, což je teda hlavně jeho spolupráce s ČSSD. Tak to byla odpověď panu Ondřeji z Mikulova. Máme tady další SMSku. Dobrý večer, pane Vladimíre a pane Kolere. Opět perfektní pořad, který má Švanca, pan Kolere, opět jedničkou, pochopitelně s vámi, Vladimíre. Dobře se doplňujete a zároveň zdravím i kamionáka Václava. S pozdravem Miloš Bucký a přeji vám dvěma hezký večer. Takže to byl jenom pozdrav od Leoše Buckého, nebyla to žádná otázka, tak já vemu další SMSku. Dobrý večer, pánové, jsem znechucen jmenováním Malé na ministerstvo spravedlnosti. Jaký morální kodex může mít plagiátorka absolventských prací? Mějte se hezky, Jaroslav ze Sokolova. Jak jsem uvedl, Malá je jenom velká komedie na téma vytvoření kouře, aby jsme přehlédli Metnara, jak jsem ji říkal, nedovzdělaných ministrů, poslanců a senátorů máme plno, jedna malá navíc nebo na míně, úplně jedno. To je jenom komedie na zakrytí Metnara. O nic jiného tam nejde. Úřednický aparát, případně ne, ti odborníci mohou naprosto spolehlivě fungovat bez jakéhokoliv ministra, tě chytrý nebo blbý. Jenom by mě zajímalo docela, jestli malá původním jménem Veličková není příbuzná jedné partizánské velitelky Tamary Veličko. Tak to vůbec nevím, ani to, že se jmenovala za svobodná Veličková, vůbec to nevím. No jo, to víte. Taky jste pracovali jinde než já. Mám tady dotaz od posluchače Vladimíra. Nějak se vytratila hrozba vzniku války a přitom američtí jestřáby neustále rozněcují sváry, či spíše nesváry proti Ruské federaci. Jak vidíte, pane Kolere, situaci mezi
eventuální válkou mezi Spojenými státy, NATO a Ruskou federací. Když jste říkal, že je to velmi nebezpečné, už se trochu situace sklidnila nebo stále tak nebezpečná trvá? Já bych řekl, že tam, kde se zuřivě zbrojí, to nakonec končívá válkou. To je, k tomu není co dodat. I konec studené války skončil v podstatě válkou na Balkáně a genocidou Srbů. Skončil válkami na okrajích bývalého Sovětského svazu, skončil válkami vlastně v Iráku, Afghánistánu a podobně, takže ono jako to zbrojení vždycky k válce vede, to je první věc. Druhá věc, Spojené státy v rámci světové hegemonie budou samozřejmě tlačit na vznik války proti Rusku, protože v současné době je Rusko relativně slabé. Já bych jenom znovu zopakoval, že má zhruba 20krát nižší vojenský rozpočet než NATO. Má 22krát slabší loďstvo, asi 3,5krát slabší armádu. Takže tady není co dodat, Rusko není schopno vést útočnou válku proti NATO, tím méně teda dosáhnout vítězství a udržet nějaké prostory, protože bez udržení prostor to vítězství je samozřejmě nesmysl. Takže to je jenom lžím a blbostem, které šíří hlavní politruk NATO, bývalý československý socialistický soudruh generál Pavel. Mimochodem si vzpomínám, že to byl velký a uvědomělý šplhoun. Jo. Ale takže samozřejmě nebezpečí války stále trvá. Pravděpodobně jsou zde dva problémy. Za prvé, Západu konečně došlo, že Rusko není tak zaostalé a slabé, jak by si přáli, a v takovém rozvratu nepodařilo se jim tam udělat žádnou barevnou revoluci. Rusové se postavili velmi rozumně za Putina. A kromě toho některým Evropanům, včetně Merkelové, začíná docházet, že Evropa by měla nést hlavní ztráty ve válce Ameriky proti Rusku. A kromě toho je zde další fakt. Kim Jong-un úspěšně sebral vítr z plachet Američanům z hlediska války proti Koreji, a to s pomocí Číny a Ruska, a tím pádem Američani najednou zjistili, že vypadali jako agresivní útočníci vůči míru milovné Koreji. Takže tady bych řekl, že se opět podařil dobrý tah. Uvidíme, nakolik teda dostanou rozum i ti činovníci Evropské unie, kteří neustále volají po válce, po preventivní válce s Ruskem, především teda jejich německá reprezentace, připomněl bych bláznivou slepici ve vládě Merkelové, von der Leyen, která vyloženě volala po preventivní válce proti Rusku. A k tomu, když si přidáme fakt, že Stropnický věnoval polovinu našich pozemních sil Bundeswehru, tak s takovými to lidmi máme na co se těšit. Zase je třeba zdůraznit, pryč z eurokoncentráku, pryč od německého kolonialismu. Já jsem viděl, nedávno mi ukazovali, nebo přišlo mi mailem video z Polska, jak přes polské území jezdí ohromné vlaky amerických těžkých obrněných vozů. Byly tam transportéry, byly tam nosiče raket, byly tam děla, byly tam tanky. Pořád se to tam vozí, ale zpátky se nevozí nic, takže oni si tam soustředují už Oni snad posílili 7krát svoji přítomnost v Evropě, Američani. Takže a nevíte, kolik teda tady už operuje těch vojáků? Já bych řekl, že jsou nějaká oficiální čísla, já teda z hlavy neznám, dali by se dohledat určitě na internetu, ale to nebude pravda. Jasně. Dotaz od posluchače Jaromíra. Dobrý večer. Pane Kolere, viděl jsem video, jak z ruské ponorky pod hladinou vystartoval bojový letoun. Byla to pravda, nebo je takové zařízení, anebo to bylo jenom nějaká fotomontáž?
Ne, pokud tedy vím, samozřejmě nejsem vševěd, tak žádný letoun startující z ponorky neexistuje. Dělají se testy bezpilotních letounů, které by mohly být vypouštěny z ponorek. To ano, ale normální pilotovaný letoun, nic takového v praxi není známo. Nevím o tom tedy přesně řečeno. Američani svého času zkoušeli námořní letoun, který by do určité míry splňoval tyto parametry, ale on je to velký problém, protože pokud by se to letadlo vypouštělo z té ponorky pod vodou, tak by vznikl téměř neřešitelný problém z hlediska vyrovnání tlaku uvnitř toho letounu s tlakem v okolí, protože letecká konstrukce je poměrně lehká a slabá, takže vydrží minimální tlak a tím pádem by to letadlo mohli vypouštět z podvody asi tak metr pod hladinou. Kromě toho, jak si voda, jak známo, je nestlačitelná a pokud by to letadlo mělo nějak startovat, tak musí k tomu mít nějakou rychlost a tu by asi těžko dosáhlo, aniž by se poškodilo právě díky tomu odporu vody. Takže pravděpodobně se asi jednalo o nějaký podvrch toho. Nějaký Hollywood. Ale mě by zajímala další věc. Já jsem se někde dočetl, pane Kolere, omlouvám se posluchačům, že se teď zeptám taky já, že Rusové mají největší, nejrychlejší a nejmodernější ponorku nějakou atomovou a Američani se jim snaží přiblížit a nějak se jim to nedařilo. Co je na tom pravdě? No, já bych řekl, že to je asi mix dvou různých zpráv. Rusové budují nové ponorkové loďstvo, budují ho velmi pomalu, mimochodem, to jsou kusy. A za druhé, co se týče těho přibližování, no tak ruské ponorky, jak známo, naháněly britskou ponorku, která měla ve skutečnosti nahánět je, a byly to tedy klasické dieselelektrické ponorky, známé tedy v chodu na to jako kilo. Já jsem dvě z nich viděl v Petrohradě, když jsem se tam byl před pár lety podívat, tam byly v loděnici. To bylo jako docela zajímavé. Ono je to navíc teda nejtěžší ponorka, takže Britové ji za prvé nedokázali detekovat a za druhé tedy ta byla velká ostuda. No. Další dotaz. Dobrý večer. Četla jsem dnes v tisku, že Čína vyrobila laserovou pušku s dostřelem, velmi přesnou, s dostřelem až 800 metrů. Víte o tom něco, pane Kolere, ptá si Jarmila? Nevím, já jsem v Číně nebyl, ale takhle vyrobit laserovou zbraň s dostřelem 800 metrů není žádné kouzlo, tam jde jenom o zdroj. Jako vyrobíte laserové dělo, kterým se střelíte družici, to mají Číňani taky. Rusové to mají taky. Američani mají systém THEEL. A to je taky laserová zbraň. Ale v podstatě celý problém laserových zbraní je ve zdroji energie, protože jako abyste měli dostatečný dosah a dostatečnou účinnost, musíte mít dostatek elektriky. No, to je základní problém. Jinak takovéto různé laserové a mikrovlnné zbraně už se zkoušely před listopadem v bývalém NDR. Vyrobili pušku mikrovlnou, kterou se dal zabít člověk na vzdálenost několika desítek metrů. Já jsem ji měl osobně v ruce. Takže postavit laserovou zbraň s dosahem 800 metrů není žádný technický problém. Problém je, aby měla dostatečnou výkonnost, aby teda dokázala zabíjet nebo ničit. A to se odvíjí od toho, kolik do ní dodáte té elektřiny. To znamená, že si je to puška, tak je to přenosné, tak se jedná o baterii pravděpodobně. No ale s baterií to neuděláte, nebo to vystřelí jednu ránu a budete muset měnit baterii. Nevím, já... A nebo budete muset táhnout na sebou na vozíku generátor. No, nevím, jak to ty Číňani udělají. Ale jako tam není ona, jak si posluchačka neuváděla, kolik to vystřelí rán. Ne, jenom, že to má dostřel 800 metrů. To není u laseru problém. Laser vám dosáhne až na měsíc. Když je dostatečně silný zdroj, jak jste řekl teďka. Ano, nemusí být ani extrémně silný. On tam dosáhne, ale nic tam nezničí. On tam udělá pouze světlý flek nebo barevný flek na povrchu měsíce. Tak další dotaz SMS-kový. Dobrý večer, pánové. Pane Kolere, opakovaně se oznamuje, že byli postižení diplomati Spojených států na Kubě akustickými zbraněmi a dokonce, že mají trvale poškozené zdraví. Není to nějaký humbuk a proč by to ti Kubánci pro boha dělali? Ptá se posluchač Radek.
No víte, to zaprvé nemusí dělat Kubánci, to může dělat někdo jiný, aby se mohla nedávat na Kubánce, tím bych začal. Takže útok pod falešnou vlajkou. Kubánci asi skutečně nemusí potírat americké diplomaty na ambasádě, protože to se mělo teda dít na americké ambasádě, což je samo o sobě praštěné. Něco, já bych připomněl jenom to, že naopak Američani letecky napadli čínskou ambasádu na Balkáně a zabili několik diplomatů svého času za balkánských válek. Ale jak říkám, Kuba nemá asi žádný smysluplný zájem vyvádět něco takové. Já mám nepříjemný dojem, že je to skutečně nějaký útok pod falešnou vlajkou, že to nedělají Kubánci a dělá to někdo jiný. Ne-li teda vyloženě tedy Američani sami jsou ochotní někoho obětovat, aby mohli teda najít nějaký důvod, proč být nepřáteli ke Kubě, když vlastně k tomu už dneska dávno není žádný důvod. Právě, ale říct se, jak Donald Trump vyjádřil, a Obama tam přece byl s tím prezidentem Raulem Castrem, takže nevidím taky důvod, proč by to ty Kubánci dělali, ale dotaz spíš zněl, jestli taková zbraň vůbec může být vyrobena a jakým způsobem funguje. No, jako já bych upozornil, že takovouhle zbraň vyvíjeli už Němci za druhé světové války. To jsou infrazvukové zbraně a pokud to zase má dostatečný výkon, tak je schopno vás to i zabít. Takový ten neslyšitelný podprahový zvuk. Jo, ale říkám, to je něco, já bych to jako s nadsázkou přirovnal k radaru, že jo, radar vás dokáže zabít taky. Ale tohle je jiné pásmo. Jo, jasný, tak teď jste mě teda zarazili, radar může zabít? Tak si stoupněte si před vysokovýkonný radar a uvidíte, co se bude dít, až to zapnete. Uvaří vás jak mikrovlnce. Ale hrozně rychle. Tak vidíte, to jsem vůbec netušil, tohleto. No to takže... říkal, to přece byl známý for obsluh radarů, říkali, no tak až na nás budou útočit, tak jenom sklopíme radar dolů, namíříme ho na ně a dáme plný výkon. Proto tedy byl takový odpor proti tomu radaru, jak Američani chtěli tenkrát instalovat v těch brdech. Ano, teoreticky on by mohl fungovat takto. Mohl, ale zrovna jako tento typ radaru, zrovna až tak bych řekl, to nebyl. No ale dobře, to bychom zase omíjali detaily. To bych vám musel poslat nějakého opravdového specialistu na radary, který já teda vyloženě nejsem. No já taky ne, já si myslím, že to je zbytečné. Hlavně ta informace, že ten radar dokáže zabít, to pro mě byla novinka. Ano, výkonný radar vás dokáže úspěšně zabít. Tak a mám pokud tady... se budete motat jenom před pitomým malým radarem letadla, tak můžete klidně jaksi se sexuálně ukájet bez ochranných prostředků. Ano, to vím, protože jsem měl kamaráda, který sloužil jako voják z povolání na radaru a měl potom problémy, aby se mu podařilo počít dítě. Nakonec se mu to tedy podařilo. Ale po dlouhé době. Mechanici u letectva ty nosili při práci kolem radarů olověné zástěry. Jak rentgenologové. Ano, tak vidíte, co to je za svinstvo, ty radary. Mám tady... To je mikrovlnka. Mikrovlnka. Mám tady poslední, pravděpodobně poslední dotaz a to se týče zbraní. Dobrý večer, pane Kolere. Někde jsem se dočetl, že se má u nás armáda naše přezbrojovat stejně jako policie. Nemáte vědomosti o tom, jakými zbraněmi by se měly přezbrojovat a zdali se bude jednat o české zbrojovky anebo zase ze zahraničí? Ptá se posluchač Ivan. No tak ono je plánováno obrovské přezbrojování, počínaje tedy vrtulníky, kde je velká tahanice, co se má koupit a nekoupit. Bojová vozidla pěchoty, tam je to podobné, tam bych řekl, že už všivárna podvody se rozjeli na podporu určitých zájmů. Potom musíme modernizovat dělostřelectvo, na které se s prominutím kašlalo dlouhé desítky let a snad ještě více kašlalo na protileteckou obranu. Takže to jsou jenom základní druhy. Modernizované tanky nám začínají zastarávat.
nemáme vlastně lehčí typy obrněných vozidel. Jak po 27 letech demokratického vývoje se na to nedá koukat, kolik peněz se vytahalo rozprodejem jaksi armádního movitého i nemovitého majetku a kolik se nevrátilo zpátky. A je to vidět. Dneska se řve, že se musí navyšovat z 1 na 2%, což je docela rána, to jsou desítky a desítky miliard. A na druhé straně ale by se mělo řešit, proč už dávno řada věcí nebyla hotová a kam se ty peníze vypařily. Teď máme pandury. Strašně drahé pandury. Jenom, že pandury je kolový obrněný transportér střední odolnosti. S tím můžete jezdit někde v Iráku, kde vám moc nehrozí nebezpečí, anebo je tam to nebezpečí takové, že to toho pandura smázne, ale nemůžete s tím jít do války v Evropě, kde by se proti tomu postavilo bojové vozidlo pěchoty. Tak ještě jednou, tady mám SMS-ku, tak ji vememe, protože, ale už se nám blíží konec. Dobrý večer, pánové, zdravím vás, mluví jste o krizi, jak se připravit, děkuji, Eva Svobodová. Za prvé se odstěhovat někam, kde krize není. Za druhé se pravděpodobně zbavit hotových peněz, protože dojde s velkou pravděpodobností k propadu eura a ten se jaksi projeví i na naší slavné koruně. No a za třetí je to samozřejmě problém, protože může vypuknout značná nezaměstnanost a to samozřejmě zasáhne i oblast obchodu, takže se propadnou tržby v obchodech. Je to krize uzavřený kruh, který se vám projeví úplně ve všem. Naší výhodou je to, že my v určité latentní krizi jsme od roku 1990, takže jsme už na hodně zvyklí. Zatímco v takovém Německu, pokud to na ně dopadne, tak se z toho Němci zblázní. Tak a ještě, ale opravdu vážení posluchači, vemu poslední SMSku, protože to je přímý dotaz, jaký si koupit paralyzer na obranu ženy? Děkuji, Renata, hezký večer. Já na ty paralyzéry moc nevěřím, na ty elektrické, včetí, to se musíte dostat k tomu útočníkovi na dosah. A jestliže jste na dosah, tak většinou ta žena bývá slabší než ten útočník a ten jí ten paralyzer vyrazí z ruky. Takže radši je pepřák. Radši je pistolem. No tak samozřejmě. Vždycky je lepší bojovat na větší distance, jak říkal už Samuel, jak se říkalo Samuelu Coltovi. Bůh stvořil člověka silného a slabého a Samuel Colt je učinil rovnými. Ano. Jako pamatujte si, že nějaké náhradní zbraně většinou nejsou zbraně a že skutečně nejlepší je nepřítele zabít. Je to řešení účinné a nevratné. Já vím a já se jenom obávám, pane Kolere, aby právě k této situaci tady v Evropě nedošlo. Já myslím, že k ní dojde. V Africe nemají ani ty palné zbraně, tam se dokážou zabíjet tyčemi a mačetami. To jsme viděli i v Londýně, jak tam útočili mačetami, takže i když se v Anglii... No, takže žádné nervy. Oni, když tady budou odzbrojovat, tak zůstanou stále ty tyče, mačety a kopí a luky a podobně praky. Bude se zabíjet stejně vybuchující plynové bomby, jedoucí auta, nedělejme si iluze. Blbost eurokoncentráku je nezměrná. Pryč z toho. A to jedině tím, že by tato vláda konečně padla, vypsali se nové volby a lidi by dostali rozum a tyto strany SDK, velice krásné, pane Kolere, velice krásné, tak by nevolili. Takhle asi bych to ukončil dnešní povídání. Ano, já se obávám, že spíš se dočkáme království božího na zemi, než osvícení lidstva. Bohužel, asi máte jako pravdu. Takže... Ano, bylo mi ctí a přeju všem hezký večer. Pane Kolere, já vám děkuji, že jste si nás udělal čas a opravdu zajímavý pořad. No a já se zase za nějaký čas ozvu, abychom si zase takhle příjemně a pěkně popovídali. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení posluchači, a já se s vámi pro dnešek loučím taky a jenom upozorňuji paní, která se ptala na tu krizi a na to, tak zítra tady by měl být ekonom Martin Kunštek, kde se budeme právě o těchto věcech bavit, takže si to nenechte ujít. Tak teď vám přeji ještě jednou dobrou noc a krásné dnešní i zítřejší pořady Svobodného rádia.
ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až burce budou stát a modlitbu svou řvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku cti. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, mají jen o to snahu, zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulti svět. Kde nenávist je zlost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam netrhavinou pravdu určujou, tam roste černej květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu, uří svou ti hlavu, mají jen o to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu, uříznou ti hlavu, mají jenom to snahu, zastavme šílenství.